Přátelé, vítám vás u našeho nového vlogu a právě se nacházíme před klubem v Centru sociálních služeb Tloskov, to je hudební klub Rádia Tloskov a tady na stěně máte plakáty kapel a interpretů, kteří u nás hráli. Poslední koncert živý, který jsme tady v klubu měli, byla kapela Oči a od ní už jedeme live streamy ke klientům. Dneska máme 11. května. A bude dneska koncert Adama Mišíka. Bude to streamovaný koncert z našeho rozhlasového studia rovnou ke klientům do obýváků, do televizí. No a dneska u Adama je to specifická záležitost v tom, že se poprvé budeme snažit a učit to udělat profesionálně. To znamená, budeme snímat koncert na 3 kamery, máme tam střižnu, budeme mít profesionálně snímaný zvuk a budeme to streamovat ke klientům do televize plus na naše sociální sítě. Tak se na to pojďte podívat, jsem sám zvědavý, jak to dopadne. Čau. Dobrý. Budeš hrát jenom na kytaru nakonec. No, jestli. Slávě se nebudou, tak tím mluví. Já jsem hele do... Tady takhle. Hele, Adame, normálně na zpěv, tady umělci to sundávají tu roušku, my jsme stejně jakoby vedle. Jo, přes plexi. Praskaly struny. Zrovna tyho jsem si zapomněl dneska přibalit, jsem si říkal, dneska se mi to prostě nestane. A naštěstí jsme na správném místě, kde mají kytary, náhradní. Hele, máme 7 minut do začátku a Adamovi praskla struna, když jde pro kytary. Se zapadne, když se kontrolně stěny otevří, napadej mi to hlupy. Se nedá dýchat ani běhat. Adamovi praskla struna, tak jsem běžel pro kytaru kabrňáku v respirátoru. Nemůžu popadnout dech teď. Ale dobrý, kytara tady je. Adam ji naladí a pojedeme. Ještě zajímavost, před chvilkou jsem měl živý vstup do rádia Hej, který informovali teď všechny o koncertu Adama. Opustili sluneční hrob v Odládi, takže doufám, že to Adam taky dneska dá. Ha, tyjo, konec. Nádherná. Ještě snad se mene nikde ještě líp. Tak jdeme na to, Adame. Zvládnu zahrát, nějak to nebudu časově. Dobře, hlavně pozdrav všechny klienty, věnujím písničky, holky, kluky a tak. Už tě teď vidějí, mimochodem. Už mě viděj. Tak, a teď tě na chvilku vyhodím ze židle, jasně, uvedu tě. Jasně. Už mě viděj, no, už to je vidím. Preť. Tak. Vy Adama vidíte, ale teď tady budu chvilku ještě já. Tak jenom na mě mávněte, až budeme na YouTube. Aby to viděli ostatní. Ha, funím, Adamovi praskla struna. Tak, všechny vás zdravím na dnešním koncertu z obýváku, nebo do obýváku, z klubu, nebo spíš z našeho studia. A je tady můj kamarád, známe se léta, Adam Mišík, tak si užijte jeho speciální vystoupení s kytarou. Adame, pojď, je to tvoje. Tak děkuji ještě jednou moc za pozvání, zdravím všechny klienty. Tady Tloskova. Jsem trošku nervózní z toho, takže snad to úplně nepokazím. Ale doufám, že vám to aspoň dělá trochu radost a budete mít si den. Jdeme se podívat ke klientům.
jak si užívají koncert Adama. Zdá se mi, je to moc let, já byl kluk, který chtěl znát i svět. S tebou jsem si hrál. Pěkný je to, sledujeme to. Hned se přichystával, tak jsme viděli, jak moc se rozbrakytala. Tak jsem to i sledoval, no. A taky s námi i komunikuje, to se mi moc líbí. Líbí se mi to. Ty pěšnický zápasy. Bez kvítí, bez vody, já na ní poklekám vzpomínkou. Vzdá se, vzdávalo, učím se, a něco však tam zůstalo. Z těch našich dnů já teď vím, věrný zůstanu. Přátelé, vám moc děkuju. Přeju vám hodně štěstí, zdraví v těchto těžkých časech. Věřím, že to zvládneme, že všechno bude zase normální, že všechno bude zase takový, jaký to bylo dřív a možná ještě lepší. Takže děkuju. Bylo mi s váma fajn, i když jsem vás neviděl. Jak se ti hrálo s tou myšlenkou, že se na tebe vlastně ty klienti v tom Tloskově dívají? Tak určitě pro mě tak je to takový příjemný, protože jsem tu atmosféru jako zažil, jaký jsou, a vlastně jako ta čistá radost, co z nich jde. A to jako je nabíjející i takhle na dálku. Bo co jsem zažil, tak mi přišlo, že tu hudbu vnímají ještě úplně jako hrozně jako dravě. Hele, je to tak, a já jsem hrozně rád, že jsme vlastně našli cestu, jak tím tu hudbu znova dostat. A třeba zrovna Max, který bude vlastně v tomhletom vidět, tak mi říkal jako při tom přenosu, tady teďko ne na kameru, ale mimo, že vlastně úplně brečel jako z dojetí, že něco takového tady je možný a že fakt jako se hraje pro ně prostě, což je skvělý. Jsem dlouho nehrál, jakože i to cítím jako na svých hlasivkách, víš, že jako jsem mimo trénink a je to takový jako, že smutný strašně vlastně pro tu duši toho muzikanta. Vlastně asi jako nevím, co by jako na psychiku, co to musí s tebou udělat, když fakt nemůžeš dělat to, co miluješ. Takže doufám, že už to brzo skončí, nech se zbláznit. To jo, no. To jo. Hele, Adame, děkuju. Já, Matěj, děkuju za pozvání. Tak, to je dneska všechno. A padá mi tady gumička z respirátoru. Nicméně. Bylo to takový víc profit než jindy a mám radost, protože Adam je velký srdcář a bylo to moc milý a klienty to bavilo. No a uvidíme, jak to půjde dál, takže nás sledujte na našich sociálních sítích nebo YouTube a mějte se fajn a já jdu vrátit kytaru. Čau.